Ahoj, děti! Na straně 15 již budeme počítat třetí cvičení. Cvičení vypadá jednoduše, tak já vás trošku připravím interaktivním cvičením. Tak, příklad, vypočítejte. A nyní mi řekněte výsledek, nebo řekněte barvu. 70. Další, vypočítejte. Kolik? Zase zelená. Zase zelená? Ne. Tady 40. Další. Kolik? Spěchám. Tak rychle jít spočítejte. Kolik? Dobře, a ještě jeden příklad. Tak, výborně. To by jako příprava stačilo. Nyní přerušte video no a dejte se do řešení. Za chvíli si porovnáme samozřejmě řešení. Tak dopak jste nepřečet zadání a hned jste to počítali, a potom jste hned říkali, že máte hotovo. Tak, podívejte se, co tady je napsáno. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou menší než 50, vybarvy žlutě. Kdo pak nemáte vybarveno žlutě? Tak, šup do toho. Takže pokud ještě nemáte vybarveno žlutě, znova přerušte. A nyní se dáme do té kontroly slibované. Tak, řešení. První sloupeček. Výsledky. 40, 10, 30 máte? Druhý sloupeček. 60, 10, 0. Ty nejdelší příklady 50, 110. Tak a teďka si to ještě takhle zmenšíme a podíváme se, co je menší než 50, vybarveno žlutě. Takže celý první sloupeček ve druhém je, oni to jsou takové schody. 3, 2, 1. Máte? Samozřejmě, že ano. A kdo neměl, tak si to dodělal. Příště budete vždycky číst zadání až do konce.